Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním webináři, který bude o tom, proč si nekupovat záznam webináře. Jmenuji se Martin Jelínek a jsem expert online vzdělávání. Konzultuji e-learning v mnoha firmách, takže nekupujete zajíce v pytli. Mimo to se zaměřuji také na marketing, takže vím, co zákazníci chtějí. Teď trochu odbočím, protože na začátek se omlouvám, musím omluvit mého kolegu, který tu měl být se mnou, ale má drobné zpoždění, ale už je na cestě a bude tu co nevidět. Tak a teď nevím, jestli to funguje, jestli mě vidíte, nebo se omlouvám za drobné technické potíže. Slyšíte mě? Prosím vás, napište někdo do komentáře, že mě slyší, abych měl tu jistotu, že jste tady se mnou. Jo, už vidím. Pepa píše, ano, slyším. Super, takže to znamená, že to funguje, jo? Jo. Děkuju za komentář. Takže, když jsem dneska ráno na cestě jsem přemýšlel, o čem budu mluvit, tak jsem to téma webináře chtěl pojmout tak, aby vás zaujalo, takže se klidně jako ptejte na co vás napadá. Jo, prostě důležitý je, aby to nebylo nudný a prostě, aby to nebyla ztráta času. Jo, tak jo. Dost. Právě jste viděli 2 minuty z webináře. Dozvěděli jste se něco? Webináře jsou neflexibilní, mají pevně stanovenou dobu. Často obsahují zbytečné prodlevy a parazitní slova, lektoři odbíhají od tématu. Často mají nekvalitní obraz. Virtuální kurzy jsou flexibilní, pustíte si je, když se vám to hodí. Efektivně využívají váš čas, mají kvalitní zpracování s profesionálním lektorem. Témata virtuálních kurzů tvoříme na zakázku.